Úhoř říční je neobyčejně zajímavá ryba. Je prakticky nemožné tuto rybu v našich vodách zaměnit s jinou. Fascinující je jeho rozmnožovací cyklus. Ještě koncem 19. století byli mladí úhoříci považováni za zcela jiný druh. Rozmnožovací cyklus zahrnuje cestu z našich vod přes Atlantik až do oblasti Sargasového moře. Pravděpodobně je každému jasné, že v dnešní době vzhledem k překážkám, které jim člověk klade do cesty, nejsou prakticky schopni tuto cestu úhoři vykonat. Úhoři se v našich vodách nerozmnožují a drtivá většina jich pochází z vysazeného monté. Pokud se u nás potkáte s úhořem, tak s velmi vysokou pravděpodobností se bude jednat o samičku. Samců je jen velmi málo. Věděli jste, že úhoři jsou jedovatí? Jejich krev obsahuje toxin a příznaky otravy jsou podobné jako pokousnutí zmíjí. Jejich jed je bílkovinového původu a bezpečně se ničí již zhruba při 60 stupních a tak otrava například po konzumaci tepelně ušetřené ryby nehrozí. Věk úhořů je další malou záhadou. V literatuře běžně narazíte na různé údaje o věku. V našich vodách se typicky združují kolem 11 až 16 let. Typicky uváděný věk úhoře je 20 let, ale v minulosti se vyskytli i jedinci, kteří prokazatelně žili 60 a více let. 68-letý byl například úhoř Pepík vysazený v zahradním jezírku v Praze, kde v klidu přečkal obě světové války a až koncem roku 1976 zemřel. A dnes je v ichtyologickém depozitáři Národního muzea. Při své pouti v rámci rozmnožovacího cyklu užívají úhoři další svou magickou schopnost. Úhoř je schopen pohybu po souši a v historii jsou zdokumentovány případy, kdy miliony malých úhoříků zdolávaly cestou například 5-metrový vodopád, a to lezením po strmých skalních stěnách. Tímto způsobem byli schopni postupně po malých úsecích překonat i poměrně vysoké převýšení. S nástupem pohlavní dospělosti a času migrace se barva úhoře mění. Tělo mu zesvětlá a získává kovový lesk. Výrazně se mu zvětší oči. Začíná se mu uzavírat trávicí trakt. Úhoř prodělává proměnu na takzvaného stříbrného úhoře. Takovou proměnu prý prodělal i český rekordman Úhoř Pepík. A to krátce před svou smrtí v 68 letech. Úhoř je dravá ryba, žijící u dna a vyvíjí převážně noční aktivitu. V zimě nepřijímá potravu a většinu času tráví zahrabáno v bahně. Pokud chceme pozorovat úhoře, tak máme šanci prakticky pouze v noci. Během dne opouští svůj úkryt pouze ve velmi kalné vodě a pouze na malé okamžiky. Při vyrušení se velmi rád zavrtává do bahna či zalezá pod různé terénní překážky, jako jsou kameny, naplavené dřevo či odpad odložený člověkem. V České republice je nejvhodnější vodní plochou pro pozorování úhoře jezero Barbora. Za temné, bezvědné noci, obzvláště při nižším tlaku, úhoři dobře snáší naši přítomnost a jsou vůči nám, jako pozorovatelům, trpělivější. Ovšem přesně naopak se chovají při jasné noci a úplňku. To prchají při sebemenším přiblížení světelného zdroje. Temná noc na Barboře mezi 11. a 12. hodinou je rájem pozorovatelů těchto zajímavých věcí.